Čau lidi, zdraví vás Goudaj a dneska jsem tu znova s Tomášem. Čau. Čau, čau. A dneska vám chci představit nový seriál, který budeme vydávat každý pátek. Budeme se pokoušet a jmenuje se Český Bobby. Protože jsme z Čech a víme, že existuje film Jamajský Bobby. Nebo Jamajka na bobech. Ale já jsem tady ten seriál pojmenoval Český Bobby. Takže těšte se a zatím čau čau a užijte si toto video. Dobrý den. Dobrý den. Pojďme, pojedeme všichni za sebou tady. Dobře, dobře. Juhu. To vypadá, že to máme i navoskovaný, pane. To jo. Fú. Pane, tak to je něco. Já, pane, když jsem se koukal, teď při jízdě vám to řeknu, když jsem se koukal jednou takhle na závody, hele, za 5 minut budeme mít všichni závody, to tak vypadá. Si to rychle natrénujeme. Jo. Pane, pojďte, já jsem tamhle, pojďte sem. Já už jsem to tady nějak viděl, když jsem se koukal na televizi a tady vás to vyveze takhle nahoru. Ty jo. Pane, a teď pojďte zase za mnou. Já mám tady druhou cestu ještě. Hele, za 4 minuty už půjdeme, tak pane, pojďme si to rychle. Jak rychle. A tady to je dobrý, to jsem viděl v telce. Akorát, že je to i pro nějak nebezpečné. Pane, pozor, tady vás to hodí. Jo. Jste v pohodě, pane? Jo. Nebojte. Ale už jenom 3 minuty, tak jako rychle se jdeme připravit. Až tam bude těch půl minuty, tak půjdeme tam na ty závody už. Dobře. Dáte to start nov a jste tam. Ono vás to tam přenese. Tady, pane, tady. Pojďme tudy. Tady ze začátku pojďte takhle pomalu, klidně. Mně se to nějak rozjelo. Ty o mě taky. Pane, to je jízda, viď? Viďte. To je. Aspoň, že já jsem tady to našel ještě, když to tady mají otevřený. Prej, že to tady budou mít otevřený ještě 1 rok a potom už to mají nějak zavírat kvůli tomu koronaviru. Aha. Tak rychle si to užijeme tady ten rok. Tady, pane. A prej, že tady ten rok má být hodně i ledu a sněhu, tak to je dobrý, no. A že i v létě bude trochu sněhu. Tak by se to tady nějak mělo takhle právě být mrazivý. Už jenom 2 minuty, hele, pane. Pojďte sem teď, pane. Mě to tam nepustí. Jo, už.
Dobrý pane, já jsem vás srazil. Do mě trochu šťouchla ta koule. Jo. To si myslím, že se vám taky stalo, jsem viděl. Já jsem málem vyletěl. To ani nevím. Fuj, tohleto mi vždycky říkala mamka, ať víc jsem jezdil na tobogánech. Že tady. Ještě jako menší, pane. Tak když jsem jezdil na tobogánech, tak mi se vždycky moje mamka bála, že právě takhle vypadnu. Pane, pojďte. Dávejte joinera race. Dávejte joiner race. Vedu. Jo, pane, já vedu. Já tady děláme různý ještě k tomu. Ještě, že jsem si pořídil toho drona, že tady to lítá za mnou, to automatickýho, že to lítá za mnou. Jo. Už jedete, pane? Jedu, já se tam zasek. Jo, už vás vidím, pane. Jo, už vás vidím tady. Jo. Pojďte, čekám na vás nahoře. Dobře. Už jedete? Dobrý den. Jo, pane, hele, já si to jednou sjedu dolů a už mě pustí za to, že jsem to jel za ten závod, mi přidali, že jsem to sjel 5krát. A já jenom si to teď sjedu jednou a můžu jet tudy, pane. Aha. Tak pojďte teď za mnou. Teď pojedeme tou víc vražednou. Tak a rovně pojďte. A teď vůbec nepohybujte, nezrychlujte nic. Teď je to jenom prostě závod, jak budeme rychlí. Jo. Ta kole se mě dotkla. No a tohle to se mi stalo mně. Ty kráso, jsem tady v té trojci. Jo, vyhrál jsem to, pane. Hezky. Pane, tak já jdu na tu novou dráhu asi. Tak ať se vám něco nestane. Dobře. Každopádně já si ještě trochu to vylepším, ale jestli to půjde. Tak když budete chtít to vylepšit, tak věďte sem a vy jste mi vjel do mojí komory a málem mi teď vjel někdo do mojí komory druhý. Pane, kde jste? Já jedu. Tak počkejte na mě dole. Čekejte tam na mě a já vám ukážu moje boby. Dobře. Já už se rozjíždím. Wow! Já jsem měl chvilku na boku. Wow! Tak tady to je hustý. Pane, to až uvidíte.
tak hustý, pane. To až uvidíte, tak normálně budete tak zírat, až to budete mít. Protože tady to je to nejlepší. Ale ještě tam bude i něco za 60 kol, jsem viděl. To už je docela drahý. Tady budeme dlouho. Oj, já se spadnul na hlavu a trochu krve, no. Tak dojedu dolů a já už jsem dole. Tak rychle tady, pane, Další dráhu. vy jste nahoře, Ano, vy si jdete koupit tu za 10, ano. tak já tam na vás dole čekám. Já zatím tady dole jsem, aby nějak mě amputovali nebo něco, jsem mi narazil tou hlavou. Ano. Ano. A kolik to bylo krve? Mám tam krvácelo? No jenom to malinko. Jo, dobrý den, pane. Dobrý den. Tak už to mám zase v pohodě. Řekli mi, že to není nic vážného a že jenom právě mi jenom trochu krve a že právě jak se spadnu. Je to teda den jako něco. Čekejte tam nahoře na mě, pane. Čekejte tam na mě. Dobře, dobře. Dobrý Pane, den. mohl byste mi říct, jak se jmenujete? Tomáš. Takže křestní jméno je Tomáš. Ano, ano. A já se zase jmenuju Goujaj. Aha, aha. Tak pojďme, pane, a vidíte ty moje boby? Jo, jo. Tak tam mám vepředu tu lepku. Pěkný. Pojďte, tady teď půjdete, tak za 5 kol si to můžete koupit. A ty kola vám zůstanou pořád. Bude vám to pořád platit jako, že jste to sjel a nemusíte to sjíždět to znova. Aha. Tak. Pane, já to nevidím. Počkat, tak vystupte, jděte pryč. No, když tam vstoupíte, tak nahoře máte takové věci a tam máte 5 labs a tam je schools. A když na to kliknete, tak se vám to objeví. To taky vím, já tam myslím, že měl za 50, ale teď nevím. Já se ještě kouknu. A to máte vepředu. A když to sunete dál, tak tam máte právě takhle za 5. Já tam nevidím právě. Jo, tady, ono to je 3. Aha. Jo, dobrý, mám to. Tak dobrý, pane.
Pane, kde jste? Vidíte? Pěkný. A to, když tam zajedete, tak tam máte ještě skins a tam to taky máte. A je to až 4. Máte to? Já vím, no. Ale akorát já mám jenom 11 flaps a tam to je drahý, ty skiny. Ne, tam je jeden i za 10, pane. Aha. Joj. Tak pojďte, máme úplně stejný boby. Je tady, mi to nějak driftuje, hele. Já, pane, to jsem chtěl říct, já tady s nimi nějak spolupracuju, že tohle to teď s nimi stavím, to nový, jak jste viděl. Jak se to tam staví, viděl jste to? No. Tak já jim tady právě pomáhám. A tím pádem tady, když budu chodit, tak to mám úplně zdarma. Pane, my jsme fidget spinner. Jdem dole, pane. Tam čekejte na mě. Pane, ale víte, co je dobrý? Že jsme si koupili, že když jsme se přece potkali, tak jsme si ještě koupili, potom jsme si koupili ty vysílačky a teď se můžeme i takhle na dálku. To je dobrý. Jo, to je pravda. Já, pane, když budete potřebovat, tak tady, když půjdete sem na bok, tak tady oni vám řeknou, co se vám stalo a tak, se vás zeptají a potom vám to třeba vyléčí a tak. Aha. Ale já jsem to neměl tak hrozný díky tomu, že mám tu čepici dobrou. Jo. Pane, kam až to jedete? Já se tady koukám, co se dá koupit. Hele, za 5 minut máme nový závod. To jo. A vidíte tady to? Tak tady já s nimi spolupracuju. Tady to já teď dělám. To tam vede dolů a teď tam stavíme obrovskou zatáčku, protože když jsme to pouštěli samotný boby tam a šli jsme se podívat, tak jsme to naměřili, že to bylo až 50 metrů od toho místa, kde byla ta zatáčka, takže ji teď děláme strašně obrovskou. Bu! Vidíte? Já jsem byl fidget spinner. No a tady ten skin a ta lepka, tak to jsem tu lepku jsem já sám ručně vyráběl a teď už se to kopíruje. Aha. A tady ten skin, to zase já jsem jenom nakreslil ten nápis. Jo, tak to je dobrý. Ty, jako kdyby jsem slyšel nějaký tin u mě dole. U těch bruslí. No, jdu se teda podívat. No tak jdeme a jdu se na to podívat. Dobrý den, pane. Se jdu teda na to podívat.
No, tak už mi to nějak opravili. Tady jste, pane. Dobrý den. Dobrý den. Pane, Co to děláte? snažím se dostat pryč. Snažím se nějak dostat mimo tohleto udělaný, že by jsem jezdil tamhle někde. Pane, já jsem se tu sekl. Dobrý. Je. Bum. A pane, Ano. já vám pošlu potom jedno video, který jsem tady natočil s dronem. A je to hodně divný. Aha. Pane, prošvihli jsme závod. Ne, pane, ne. Ne. Kde jste, pane? Já jsem dole. Pane, pomoct, pojďte mi nahoru pomoct. Dobře. Rap. Rychle pojďte nahoru. Už jedu, pane. Fuj, už konečně stojím, ale pane, koukejte. Když se rozjedu, jak jsem rychlej. Pane, pomoc. Co to je? Nevím. Pomoc, pane. Vám to nějak divně opravili, pane. Pane boží. Já budu chodit do kostela, netrestej mě, že nechodím do kostela. Já jsem věřící, ale prostě na to zapomínám. Někdy občas si dám tu jednu rundu, ale za to mě nemusíš trestat. Pomoc, mě se točí hlava. Pane, pomoc. Pane, pane, pomoc, prosím vás. Pomoc. Pomoc. Nevím jak. Tady mají hodně ledu. Pane, pomoc. Kristus Boží. Budu chodit pravidelně k papeži, kde jsou i Freddy. Prosím, už mě nechte bej. Prosím, pane Bohu. Kde to jsem? Pane, kde jste? Pane, kde to jste? Pro Boha, pane. Co to je? No to vypadá, že to je naše lanovka. A to dopadlo.
jako to zase dneska dopadlo, ty. Jsem tam neměl chodit. Pane, slyšíte mě nikde? Jsem tu. Slyšíte mě? Kde jste, pane? Kde tu? Ještě za váma přijdu, pane. Jsem jenom na nádraží, pane. Jo, tak já za vámi rychle pojedu. Já mám tady svůj tramvaj. Aha. Pane! Nastupte. Dobrý den. Já vám otevřu. Čekejte. Čekejte. Je. Já vám otevřu. Pane, blbý dveře. Děkuji. Jeden. Pane! Jo. Pane, čekejte. Hnedka jsem u vás. Už tam jedu. Dobře. Pane, na jaký zastávce jste? U čeho? U portálu jménem Aquarium Simulator. Jo, tam to znám, tam jsem jednou byla, ale není to moc dobrý. Nechoďte tam hlavně. Dobře. Už vás vidím. To akvárium je přímo pod námi. Dobrý den. Počkejte. Já vám otevřu. Děkuji. Jeden. Tak co, pane, jak se vám daří? Dobře. Na mě teď moc ne po těch bobech. Oni mě nějak odvezli do nemocnice. A Aha. nakonec jsem skončil tady. A teď tady převážím lidi. A už to je nějaký ten týden, co jsme se neviděli. To jo, no. Já jsem vám tady celou dobu hledal. Aha. Ale tamhle jsme byli přece. Jo. Děkuji. Nashledanou. Naschledanou. Tady jsou ty obří mravenci. Fuj. Není to moc hezký pocit, když tam spadnete. To říkám, no. Je to vůbec dobrý pocit. Já jsem tam jenom spadnul a bylo to hodně nepříjemný. No tak jedeme, no. To trochu nuda tady v té práci.
Takový to někde je, no. Tady nikdo není, tak tady nebudeme zastavovat. Tady někdo taky jede. Tady taky. Takový velký provoz dneska. Vám zkusím toho pána vyzvednout. Už by za chvilku měl být venku, protože vím, že teď už by se to mělo zavírat za chviličku, ten park. Aha. To za chviličku pan určitě bude venku. Pan Tomáš, jak mi říkal, že se jmenuje. Tomáš se bude čekat. Dobrý den. Dobrý den. Nevíte, proč pán tady nechce nastoupit? Asi se bojí. No. Asi čekal na jinou tramvaj. Asi jo. Zastávka u letiště. Ukončete nástup a výstup. Stanice u Mravenců. Ukončete prosím nástup a výstup. Vlak se zavírá. Lyžařská. Ukončete prosím nástup a výstup. Vlak se zavírá.
Sněžné boby. Ukončete prosím nástup a výstup. Vlak se zavírá. Omlouváme se, že za menší komplikace. Vypadá to, že tak vypadl proud. Ale ne. Prosíme občany, aby vystoupili. Stoupněte si prosím na bok. Pane? Jsem se propadl. Pane, počkejte, já jsem hnedka u vás. Takže lidi, u tohohle seriálu dneska by to bylo dost. Dneska jsme zamířili i k těmhletím vlakům, protože jsme měli u těch bobů českých měli menší komplikace, ale těšte se na nový videa a zatím čau s Tomášem u dalšího dílu. Ahoj. Ahoj, čau, čau. Čau. Počkejte, já vás pozdravím lepším stylem. Halo. Jo, takhle. Takhle jsem to nemyslel. Ahoj. Čau. Čau.